jdeme najít doktora, dneska je 8. A jdeme najít pana doktora, který mě vlastně tenkrát vyzvedával v poušti a vlastně mě zachránil život. Do you remember me? Yeah. I'm so happy to see you. Because the first time you came, and I really appreciate you came back. Every year I was celebrating birthday. Okay. And you know what is today for date? Exactly, that's the birthday. Exactly, 4 years. 4 years ago. I was in a coma thinking about my kids in the mountains, that we are in the mountains and this is my crash. Tak co, jaký to je pozdrav tohle svopány, co zachránili tvého syna? Úžasný lidi, hrozně moc jim děkuju. Jsem nám děkuju. To už začalo? Ondra? Ondra dostal ode mě motorku nějakou, já nevím, kolik mu mohlo být, 7 roků nebo tak nějaký, jsme koupili PVčko, protože jsem si s tím nějak realizoval nějaký svůj sen dětský. Zpětně se to samozřejmě vyhodnocuje úplně jinak. Jo, dopředu to nikdo neví, co se bude, co bude. Já jsem, když měl tu malou motorku, tak dneska se tomu sám jako se děsím, že jsem ho, tím jak se na ně neměl čas, že jsem ho nechával jezdit na ty motorce prostě za vesnici, kde ho to napadlo, protože jsme čas jsem na to nenašel, aby jsme jeli na nějakou motocrossovou dráhu nebo nějak se mu věnoval. Já jsem začal závodit někdy v roce 2005 nebo 2006 vlastně dragstry. Začal jsem jezdit vlastně dragstry jako sprinty, to je vlastně, máte start a 402 metrů musíte ujet za co nejkratší dráhu. Vždycky měl nějakou vůli prostě to někam tlačit až docela na hranu závitu. A jeden příklad z toho, když jezdil dragstry, tak bylo těsně před posledním mistrákem, kde mu chybilo pár bodů a Ondra si na nějakým srandovním závodě mu kamarád přicoval na GSu holeň a lítkovou kost mu přerazil. Takže mu to odoperovali, dali mu tam drát a za týden jsme byli na Hoškovicích na mistrák. Lez do bod, brečel tam, protože ho to bolelo jako prase. Tak samozřejmě to Ondra posouval tak, že vlastně odjel několik těch rozjížděk, až se dostal do finále. V finále vyhrál. V Oberlich vylez na bednu a machroval tam, že i mrzák je po závodí, že jo, a takovýhle jako takhle se rouhal teda, no. A já jsem, to mrzelo, že jsem ho nedokázal prostě mu to jako zarazit, no. Protože když něco umane, tak jako je to hodně těžký. Cestoval jsem do Jižní Ameriky se svým kámošem a vlastně jsme projeli celou Jižní Ameriku až do Severní Ameriky. A po tomhle cestování já jsem usoudil, že je lepší vlastně cestovat a být ve světě. No a vlastně takhle začala ta touha vlastně po Dakaru, ale já jsem nikdy vlastně ten offroad nejezdil. Já jsem začal v roce 2013 a moje první rally byla v březnu 2013. A to rally je právě spojený s tou výdrží, s tím motorismem, ale i s tím cestováním, protože ty jedeš do opuštěných míst. No a vlastně za necelý 2 roky já stál na startu prvního Dakaru, že jo. 2015.
Ten náš první Dakar byl tak, že se nejel prolog a vlastně startoval z poslední pozice a dostával se dopředu až někam, kde jsme skončili na tom 20. úžasném místě. Se přišel kluk, který nebyl nikdy mistr republiky, nikdy mistrovství republiky samotný nejezdil a najednou to začal zajíždět takový výsledky, který prostě neměly obdoby. Druhý nováček. To bylo fajn, to nikdo nečekal. Ten pocit tam bejt a bylo asi 60 nebo 80 tisíc lidí na náměstí a všechno to vidět. Vůbec vlastně za Komančů jsem na ten Dakar koukal, když jezdili Jasky a Tatry a vůbec to ti ani nepřišlo v hlavě, že bys jako se tam mohl dostat nebo se zúčastnit. Od začátku, když jsem ho sledoval ještě jako motorkáře na Dakaru, tak jsem si s prominutím říkal, no to je pěkný magor teda, jako jo, to tam celá upřímně, podle mého názoru, bylo daleko větší nasazení než zkušenost. Po tom 20. místě, tak samozřejmě sebevědomí, všechno se posouvalo dál, tréninky, Ondra se vždycky odstěhoval někam do Řecka, tam nalítal spousta kilometrů. On tam třeba 2 měsíce dokázal dřít sám. Jeho motivace ráno vstát a jít sám na kolo a ujet třeba 100 kilometrů a spousta lidí by to ojebalo, by řekli, dobrý, jak 60 stačilo. Ondra ne, on to tam natlačí, tak jak si nastaví ten cíl, tak do toho jde a to pro mě vždycky bylo jako dost obdivující, no. A 16, bohužel v 10. etapě z 10. celkového místa, kdy opravdu pak vypadlo spoustu dobrých jezdců, tak by to tenkrát dopadlo velmi dobře, kdybych se nerozbil. Prasklá pánev, 2.16. Dá se říct, skoro po 5 měsících poprvé na motorce. Dneska ráno obrovský překvapení, SMS-ka od trenéra, že si můžu dát 2x20 minut, ale pod podmínkou, že budu celý příští týden v tělocvičně držet hubu. Rekord malecence po té prasklý pánvi docela proběhla rychle a na Dakaru 2.17. Dá se říct, rok po té pánvi jsem zadal to legendární 11. místo, kdy jsem měl prostě hlavou a ne srdcem. A tehdy se roadbook dostával večer před tou jízdou, tak já všechny dvojitý a trojitý nebezpečí, které jsou fakt jako smrt, jsem si vlastně vyzmizíkoval. Bohužel mě tam utekla top 10 vlastně o 37 vteřin na 10 tisících kilometrech. A tam jsem se na to měl vysrat. Máme to za sebou. Snažil jsem se do toho dát úplně všechno poslední den, bohužel to nevyšlo na tu desítku. Včera se to trošku podělalo a... Možná tenkrát jsem si uvědomil, čeho jsem vlastně schopen. Pro nějakou pozici nebo pro nějaký výsledek. Příští rok nevím, jak to bude. Potřebuji si porovnat nějaký priority v životě a uvidíme, jak to dopadne všechno. Tak díky a mějte se, čau. Já ti fotky pustím. Tady jede na motorce. A líbí se mu to? Jo. Sýr.
pak přišla nabídka vlastně továrního místa a v únoru mě oslovili vlastně KTMka, oni vyhráli myslím 18krát v řadě, ten nejlepší tým. No a my jsme měli vlastně smlouvu na stole, všechno bylo vyjasněné víceméně před podpisem a nakonec se Rockstar, já měl do Husqvarny, Rockstar se rozhodnul pro Andrew Shorta z Kalifornie, protože prostě tam prodají víc energy drinků než ve střední Evropě a rozhodl to prostě sponzor. Pak to teda padlo, já jsem se odstěhoval do Řecka s tím, že budu makat a dřít ještě víc. Tam si myslím, že to byl hodně přemotivovaný a chtěl prostě ty továrně ukázat, že byl on ten správný, který měl do ty továrny vstoupit. A myslím si, že tam byla ta chyba, kdy to, vlastně neodhád a prostě to přepálil. Druhá etapa za námi, užil jsem si to, bylo to super, jen víc takových těžkých etap. Ve třetí etapě to 2.18 prostě nevyšlo. Že? Já se snažil dělat všechno pro to, aby to dopadlo. A já jsem se teda ráno, jakoby spadla mě motorka na záda. To je poslední, co si pamatuju. A pak jsme vlastně pokračovali, byla pauza v bivaku a jelo se dál, no a pak už nic nevím. We just saw somebody wipe out in the sand dunes. We ran over there and Andre was down and not moving, and all the sand was going into his mouth, and he was like breathing, just making these god-awful noises coming out of him, you know. But then when the doctors came, and they seemed to think he was going to be all right, but you know, they had everything stuck into him, and it didn't, it really didn't look good. Toho kluka na těch hadicích a v umělým spánku, nevíš, ptáš se doktorů, jako co, jak, na ty základní informace, jestli jako bude chodit, nebo jestli co hlava, že jo. No a hledáš toho nahoře, který ti pomůže. On jako ten úraz byl strašně těžký a měl jsem od druhého hodně strach. A i potom jsem se letěl do Česka se za ním podívat, protože jako nevypadal moc růžově, ale prostě to je Ondra, on má asi 9 životů nebo kolik a on se z toho úplně vylízal, jako co by lidem trvalo 3-4 roky, on se z toho vlastně vylízal za rok. Už jsem se probudil, nevím, za 2-3 měsíce jsem začal teprve vnímat. Ale po otevření očí, vlastně, když jsem začal poprvé vnímat, tak jsem věděl hned ve vteřině, že už nikdy nepojedu. Dům jsme opouštěli 20. myslím 6. nebo dokonce 27. prosince s tím, že se tam vrátíme 25. ledna. Takže jsme tam nechali stromeček ozdobený a my jsme se tam vrátili po 3/4 roce vlastně do toho opuštěného domu. A když jsem odemknul, tak to bylo velmi děsivý, že jo? Kde prostě na tebe čeká vánoční stromeček ozdobený, jsou tam ty seřazené dárky. Já jsem měl připravený 2 motorky na trénink, vyprané věci na motorku v komínku. Já jsem si ten moment, když jsem tam vešel a ty děti se vrhly na ty dárky, ten vánoční stromeček, tak jsem si připadal opravdu jako duch.
jak kdybych prostě zpovzdálí to sledoval, tu celou situaci, tu jejich radost a jakože tam vlastně nejsem. Samozřejmě jsem si představoval ty jejich myšlenky, kdy oni si uvědomili, že vlastně ten táta tam by měl být, ale už tam není. A tížilo mě hrozně to, když jsem si po sobě uklízel věci, které už pravděpodobně nikdy nepoužiju. Oblečení na motorku, oblečení na kolo. To bylo jako silný. To nebyla žádná prdel. A o to víc, jakoby se štvrčí sám k sobě a nechci si odpustit. A nic. Já jsem začal slavit narozeniny 8. ledna až rok poté. Tam jakoby mi to došlo po tom setkání s tím lékařem, který mě vytáhl a vlastně mě do očí se slzama v očích řekl, že jsem já měl být ten, co umře, protože on ví 100% do zemře, do nezemře a já jsem měl zemřít a vlastně jsem nezemřel. Že to jako je zázrak. Vlastně od té doby já jsem slavil narozeniny 8. ledna. Já jsem to bral naprosto vážně, jsem se po druhý narodil, že to jsou moje jakoby nový narozeniny. Značky Škoda Rally Dakar. Za volantem bude Ondřej Klimčiv, který si právě v tomhle závodě při vážném pádu z motorky rozdrtil 4 obratle. Díky projektu Škodovkou na Dakar se po dvouleté přestávce vrátí na slavnou soutěž jako závodník. Nápad zrodil 5. července roku 2020, kdy jsem stál v zácpě a v hlavě jsem nosil nápad, že startujeme v nový kategorii Klasik na Dakaru. Auto bylo jasná volba, když Škodovka, tak speciál Škoda 130 LR, která vlastně byla postavená do mistrovství světa v rally. Každý si myslím, kdo jednou jede na Dakar a dojede ho víc, jak do nějaký 8. etapy nebo tak, tak to je jako droga, tam ten adrenalin, ty věci, ten dopamin, co máš v těle, těžko vlastně, ty odlítáš z Dakaru a říkáš, ty vlastně zase tady dělal, prostě to bylo hrozné, a přiletíš domů a za 3 týdny už ti začneš šroubovat, jako jak by ses připravil na další. Když přišel Ondra s tou myšlenkou Škodovky, no tak tady byl v pátek a v úterý už jsme jeli do Plzně k Honzovi Vostrýmu se podívat vlastně na káru, teda budeme říkat, že jo, na skelet teda. Lexi, na tomhle místě pojede Strejda Anděl. Je to droga a prostě já jsem víceméně jsem přiklep na to, že pojedu, aby se Ondra dostal zpátky na Dakar. Jdeme na to! Škodovkou na Dakar, Ondřej Klimčiv, Petr Vlček. Pilot a kopilot a jeho celý tým, který se postará o to, aby nejen dojel, ale nebylo to vůbec jednoduchý se tam vůbec dostat vlastně, uskutečnit ten projekt, poschánit na to finance a řeknu na rovinu, já každý den proklínal to, že jsem vlastně na té tiskovce, já jsem slíbil, to doslova tam říkám, že slibuju, že tu Škodovku dovezu do cíle s co nejlepším umístěním. Já jsem řekl, to slibuju. A to do jistý míry je, to je velmi zlomový okamžik toho všeho, toho celého projektu. Protože jsem řekl, slibuju. A když jsem to slíbil, tak prostě to musí být. Musí to dopadnout. To tak je. Já se v tom zakládám od malinka, mě táta takhle vychovával, že to slíbíš, tak kdyby, já nevím, prostě směl přijít o co, tak to musí dodržet zkrátka.
Ten první moment, kdy mi zavolal, že pojedu, nebo že chce, abych jel s ním jako mechanik na Dakar, tak samozřejmě ten první moment byl nádherný, že jo? Krásný. No. Člověk sní jako děcko o tom Dakaru, pak se k tomu jakoby vrátí zpátky. My ten cíl máme s co nejlepším umístěním tu Škodovku dovízt do cíle Dakaru. Dneska slavím narozeniny a ráno anděl usnul, já jsem měl nějakou prostě jinou myšlenku v hlavě a zajeli jsme si 100 kiláků na přejezdu, takže naše myšlenka je úplně... Prostě nemůže mě nechat samotného, takže čau kluci, zdravím vás domů a poslouchejte mamku. Kilo průměr do píče, vole. Takže ten chytneme hranu, vole, tak jsme mrtví, vole. Já vím. Já trošku beru, jo. Jo, to mě vůbec se zlobil, vole. A to jsme si to asi nejvíc užívali, když prostě jako jsme fakt valili palbu a Ondra tam dával a jedeš tu hranu té Škodovky, vlastně to slyšíš ten motor, jako. Tady. Tak, já nevím, jak vyřešit teplotu. Nejsem tam podívat. Pojď. Dobrý. Hej, dobrý. Musíme nás na kile, viď? Jo. Ten motor vynechávat, zjíš to? To Vlčák to akorát sundává a jdeme se kouknu, jestli tam není někde přiražená hadice, víš? Já nevím. Přišla nějaká zpráva. Já jsem psal akorát domů, ať se nebojí, že stojíme. Prostě jsou dvě možnosti, buď to zabalit,
Nic, žádný. A je příští rok. A nebo prostě vyměnit motor. Se na nic nic dělat. Takový je život. To je Dakar. Já dlouho tak nežil představit na to, já uděláme hrozný věc. Škodovka, když jsem ji viděl jako poprvé naživo a byla takhle od země, tak jsem říkal, kudy mi pojedem? You lost the way, so we have to find right way. Where is the right way? To auto prostě nefungovalo tak, jak by fungovat mělo, no. Nebylo postavený na Dakar, že? Bylo postavený na rally, že? Jo, to byl ten asi největší kámen úrazu. Průměrně vše se přijíždělo zpátky, že jo, do bivaku. No a šlo se makat, že? Makalo se až do 2, do 3, do 4 do rána, že jo, každý den prostě, no. Hey! Nice. Máme to nice, vole. Taký pěkný čtvereček máme. To auto bylo tak zvohybaný a tak všechno bylo, že my už jsme třeba poslední den už jsme nerozebírali ani. My jsme to nechali na poslední etapu, jsme to nechali prostě dojet. Protože to už nešlo ani rozebrat, že to my jsme věděli, že kdybychom to rozebrali, to třeba jenom přední nápravu, že kdybychom rozebrali, udělali bychom třeba zbíhavosti a všechno, takže už bychom to nesložili dohromady, to by prostě nešlo. Byly ty nosníky, že jo, ty nosní prvky, ty karoserie a všeho, to bylo tak dojebaný, že prostě bychom to nedali. Tak už prostě jel ten už jel na křivo, že jo, poslední etapu, že jo, vole šejdrem. Hlavně nezapomeň na to, že musíme dojet. Já to vím. Ne, vole. Já to vím. Rozbít auto. Už máme jenom jednu gumu. Já vím. Tady musíš jet. Teď. Dolu. Chceme, je to moment asi byl ta poslední etapa a potom jsme přijeli do cíle a říkám, tyhle to byla paráda. O 3, o 4 body, jinak druhý dneska. Je to za námi, obě dvě RZ-ty jsme zjeli na druhém místě. Děkuji Andělovi, že to se mnou vydržel a myslím, že tohle byl slušnej punk. Já myslím, že jsme se s tím nějakým způsobem poprali a vyrovnali a možná i díky tomu, troufám si říct, silnému přátelství se to nerozpadlo. Byla to paráda, bylo to úplně jiný, než prostě je motorka nebo tak. Úplně jiný svět a jsem rád, že jsem si ho jako mohl zkusit. Bylo to obrovské dobrodružství. Vůbec spousta lidí mě psalo, že vlastně začali sledovat Dakar po třeba 15-20 letech skoro. Kdy je to zase začalo bavit jenom díky té Škodovce, takže nebudu zastírat, že bych na to nebyl hrdý, že vlastně jsem první Čech na Dakaru se Škodovkou, to je prostě skvělý. Když Ondra odjížděl, jednak tady manželka mu dala 4 lístky. To byla taková tradice a když jsem závodil, tak na každý závod mě manželka dala 4 lístek. A je fakt, že jsem Ondrovi říkal, že první rok se jede prostě na zkušenou, že jo, a že já budu mít obrovskou radost toho, když
přiveze fotku z rampy. Stalo se. Ano, ano, jo, díky, naschle. Pojď tady, pojď k nám, pojď si. Já jsem hnedka v únoru, z kraje února jel za Jirkou Moskalem. No a ptal jsem se, řekl jsem mu svoji vizi, svůj názor, samozřejmě on taky k tomu má co říct, že to auto bude vratký, že bude vysoký, že velmi namáhaná převodovka, celá kasle těma velkýma kolama, jo, ono, tak co vlastně, je to obrovský problém, samozřejmě, tady člověk změní tohle, ale ten problém prostě vyřeší té ramena a jde dál ten problém, jo, takže jsme řešili lidi, kteří by nám s tím pomohli a vlastně nakonec jsme se dostali ke klukům Marchalům a to bylo vlastně teda až po té první návštěvě, kdy přijel Jirka s Honzou Kočíšem, kdy Honzi Kočíše děda byl jako úspěšný závodní konstruktor, stavitel závodních aut a formulí. My jsme tady na zahradě, zvonil telefon, zvednu a tam se ozvalo: dobrý den Honziku, tady Jiří Moskal, víš, kdo já jsem? Ondrův jako hlavní cíl byl to auto nazvedat, protože z jeho zkušenosti z toho prvního Dakaru prostě to auto, jeho názor byl takový, že prostě to auto mělo nejvíc poruch na základě světlý vejšky, že prostě bylo moc nízko. To auto tady bylo v srpnu cirka na 5 dní asi, no, kdy prostě jsem si musel udělat šablony trubek, šablony na ohejbání těch nosníků a tak nějak si aspoň malinko udělat nějakou představu o tom, co mě vlastně čeká. Co. Ale už v tu dobu vlastně bohužel mi bylo jasný, že prostě to je úplně mimo jako nějaký časový rámec, co by se vlastně vůbec jako mělo dít s tím autem. No. Jsme vůbec netušili, jak radikální ta představa bude. My jsme vůbec řekli, tak uděláme nápravnici, uděláme ramena, zadní, přední, no a jakoby jsme nevěděli ani, v jakém vlastně stavu to auto je. Na každém hloupém držáčku, na úplně malicherné věci, kterou ani nevidíš, prostě strávíš den, aby ten držák byl co nejlehčí a nejpevnější a každá kravina prostě tě stojí strašně moc, protože ty ji nekoupíš. Nekoupíš a takhle tam nepřišroubuj. Všechno si musíš vyrobit. Posledních 5 dní tady s náma vlastně žil a pracoval Tomáš Marchalu, kde jsme opravdu jeli totální strop. Dělali jsme opravdu režimu, kdy jsme chodili spát každý den ve 4 hodiny ráno, v 8 hodin už jsme byli tady na dílně a už to nikdy víc. Je to 47 hodin do odjezdu do Marseille. Včera se mi normálně chtěl večer v hangáru prostě brečet, protože to je jako, je to nepopsatelný tlak. Když Ondra přijede, tak mám hrozně rád si s ním prostě jako vždycky mě zlomí a vždycky se smějem a pak odjede a nejlepší bych ho zabil. Já mám takový skvělý totiž dár vymýšlet a zvyšovat furt nesmysly do nesmyslu prostě. My jsme ještě ve 3 hodiny ráno v pondělí před tiskovkou neměli auto, který by vydržel běžet díle 2 minuty.
Hrozně dlouho se to zprovoznit nechtělo. Z nějakých důvodů nám neznámýho odešel elektrický odpojovač, vlastně bezpečnostní. A auto si samovolně chcípalo v různou dobu. Takže tady vlastně Míla a Jirka na tom do rána. Ty teda asi spali dneska, no. Ty volížděli někde ve 3-4 hodiny. A to už to fungovalo, no. Nebudeme z toho dělat buginu. Investovali jsme nejenom finančně, ale i časově a vůbec dali jsme do toho celé srdce a hlavně ty kluci, kteří to stavili, a těm patří to největší díky, protože bez těch šikovných rukou, těch chytrých hlav a toho velkého českého srdce by prostě tady to auto nestálo tak, jak stojí. Kam jedem? Na závody do Saudské Arábie. Jirky Moskala od jeho manželky Ellen čtyřlístek, který mě dala vlastně, nebo který mě dali minulý rok na Dakar. A ten samý mám, co měl Anděl, tak mám pro Tomáše. Tam můj táta jede vlastně, to je důležitý. Jede po 4 letech znovu na Dakar, vlastně od té nehody jede poprvý. Minuty do startu, OK?
350 metrů, zatáčíme se doprava, jo? Bude tam Bčko pravá. Přibrzdi, dojdi nebezpečí. Teď dobrý. Teďko levá, do vody a dávej rovně nahoru. To byla slušná voda, viď? To byla slušný vola, no. Jak jsem skočil do auta, než jsem se zapnul, tak už bylo dvojitý nebezpečí a... Normálně jedeme, že jo, takový masakr. A teď tak přes takový vál, teď jsme neviděli nahoru, ale jenom čumák spad dolů a my. Rána, amiuba. A také jsme tam vysteli, že jo, a my tak to jsme v píči. Lej do zadu. A nic a já do zpátečku a plnej a teď, tak jsem tomu úplně naložil a teď normálně plnej kotel, lítali kameny a to auto takhle pomalinku vole vycovávalo, až najednou vyjelo a já do píči. Takže jako dobrý. Dobrý. No a tu jsme vyhráli jako SLRZ. Mě by nikdy nenapadlo ani v tom nejrůžovějším snu, že to auto bude takhle fungovat a že vlastně se nic nebude sypat. To je prostě... A to auto se opravdu chová úplně zázračně, to jako... To jako je něco neskutečného, co to auto dovede. Jsem myslel, že prostě nepřejde ani dunu, původně. No a chová se to líp, jak jakákoliv jiná čtyřkolka tady. Prostě to jde líp to auto. Guma, ty vole! Píčo. Počkej. Lano, hned. Depředu, lano. Hej, už to dávali. Jo, už ho mám. Možná ti to napadne vlastně při té prázdnotě a jakoby
pustině, kdy ty jedeš tou nekonečnou dálnicí, vlastně dá se říct jenom rovně, posloucháme jenom hudbu, Tomáš si dělá svý zápisky vlastně do roadbooku, takže mám třeba jakoby 2 hodiny naprostý ticho, kdy neřekneme skoro ani slovo a máš dost čas jakoby přemýšlet nad tím, a vlastně to pucle se skládá z 1000 dílů a já mám pocit, že se to pucle doskládalo. Takže já už 8. ledna nepotřebuji slavit narozeniny, protože je to za mnou. Vlastně to byly jenom 4 roky. Jenom 4 krátké roky. Ale já mám pocit, že pro mě to byly možná delší 4 roky než za celý můj dosavadní život. Protože ty 4 roky byly plný hrozných změn. Já jsem se změnil osobnostně, já jsem se změnil jako člověk. Nikdy už nebudu stejný jako dřív, ale nějakým způsobem jsem se v tom naučil chodit. I díky té škodovce, díky tomu nápadu si troufám říct, že se to pucle rozkládalo a mám pocit, že prostě včera ráno jsem prostě našel, zbylo mi tam to jedno pucle, ta jedna kostička a včera jsem ho našel, nebo našel, vlastně to tam zbylo a rozkládal jsem to včera, takže já vlastně od zítřka už 8. ledna svoje narozeniny neslavím a budu to slavit tak, jak jsem se narodil 16. února. Táta. Vlastně takhle na mě čekal v roce 2015, kdy jsem měl 20. a v roce 2017 jsem měl 11. a pak už jsme se nikdy 3 dny nepotkali, protože jsme se potkali v nemocnici. Já tady mám takovou svoji chvilku, víš? Hlavou. Já se to spojil s tou bouračkou a ty minulý roky. Všechno se mi to honí zpátky hlavou a je to takový celý nesmysl, ale jsem rád, že jsem šťastný, že jsou tady. Nic jiného jsem si nepřál. 1000 hodin práce, 1000 hodin říkání, 100 dní stresu, nervů, napětí. Jsi hnusnej na lidi, kteří ti pomáhají, jsi hnusnej na lidi, kteří tě milují. Je to sobectví, který tě žene dobře. Jak říkám, snad
to jednou kluci pochopí a řeknou, bylo to fajn a nevadí, že s náma táta každý leden 3 týdny není a celý rok je někde v prdeli. Třeba jo, doufám. Doufám, že to tak nebo. Jo? Stavte jo. Celý ten projekt není o tom být první se Škodovkou na Dakaru. Je to o tom, že ukážu svým dětem, že vlastně nejšílenější věc, který nikdo nevěřil, nikdo, popravdě nikdo, ani ty chlapi, kteří to tenkrát stavěli, nevěřili tomu, tak, že se to stane skutečností a já vlastně dojedu. A to si myslím, že do života možná to se uvidí v budoucnu, jestli to byla dobrá věc, jim tohle ukázat, že vlastně je dobrý dělat šílený věci, ale já furt věřím, že jo, já tomu pevně věřím, že nebejt úplně svázaný tou společností a zkusit si jít po svým a jít do toho, i když ostatní říkají, že to není reálný, anebo že se to takhle nedělá. Zkrátka, pokud někdo chce něco vyzkoušet, někam vylíst, někam dojít, někam doletět, někam dojet, něco ochutnat, tak by to měl udělat, protože mu to asi stejně nedá spát a bude celý život tím přemýšlet, možná toho bude litovat později. Prostě jdi do toho, udělej to co nejdřív, dokud ti to zdraví dovolí a můžeš to zkusit, protože není nic horšího, než vlastně ten nápad, ta chuť nechat ji ve skříni a vlastně to neochutnat a neskusit to. To si myslím, že je to nejhorší. Tohle je u vás klasický? Jo.